Bonton Film uvádí Pád třetí říše. Mám pocit, že se na to dítě, tohle maličké stvoření, budu muset zlobit. Nebo mu nebudu moci odpustit, že tu hrůzu tohle monstrum včas nerozeznalo, že vůbec neprohlédlo, do čeho se bezhlavě žene. A především, že jsem tak bez rozmýšlení souhlasila. Nebyla jsem žádnou zapálenou národní socialistkou. Mohla jsem tenkrát, když jsem přijela do Berlína, říct ne, promiňte, ale já nechci spolupracovat a nechci být převelena do Vůcova hlavního stanu. Ale já jsem to neudělala. Na to jsem byla moc zvědavá. A taky jsem tenkrát ještě netušila, že mě osud dovede do místa, kam jsem vlastně vůbec nemířila. A přesto je pro mě moc těžké sama sobě odpustit. Dámy jsou tady. Okruh dvě potvrdil. Mohou projít. Listopad 1942, Vůdcův hlavní stan, Wolfschanze, Rastenburg, východní Prusko. Prosím, dámy, posaďte se. Musím vás poprosit o trpělivost. Vůdce krmí svého psa. Za chvíli vás přijme. Řekněte mi, jak vlastně má člověk pozdravit vůdce? Vůdce vás pozdraví jako první. Vy odpovíte pouze, Heil, můj vůdce. A co Hitlerův pozdrav? Myslím, že to můžete vynechat. Konec konců vůdce ve vás se nehledá vojáky, nýbrž sekretářky. Nejlépe, když se budete chovat zcela přirozeně. Podívám se, zda má čas. Můj vůdce, dámy z Berlína jsou zde. Chtěl bych vám poděkovat, milé dámy, že jste sem přijeli uprostřed noci. Ale jak víte, ve válce bohužel není člověk vždy pánem svého času. Smím vědět vaše jméno? Jsem Margaret Lorencová, Heil, můj vůdce. A odkud jste? Z Fulde, můj vůdce. A jak se jmenujete vy? Uršula Putkamerová, Heil, můj vůdce. To si můžete klidně odpustit, dítě. Řekněte mi jen, odkud jste? Z Frankfurtu nad Mohanem, můj. Jsem Hanna Potrovská a jsem z Berlína. Přesně řečeno přímo z Pankova. Hedvig Brantová, z Karlsheimu, Švábsko. Jak se jmenujete vy? Jsem Traudl Humsová z Mnichova. Tak Mnichovanka. Aha. No, slečno Humsová. Tak do toho. Moje blondý vám nic neudělá. Ona je výjimečně rozumná. Je mnohem chytřejší, než jsou lidé. Prosím, teď si udělejte pohodlí. Nemusíte se ničeho obávat. Při svých diktátech dělám sám tolik chyb, že vy byste jich tolik jistě neudělala. Jste ještě velmi mladá. Kolik je vám let? 22, můj vůdce. Moji němečtí soukmenovci
a soukmenovkyně. Druzi ve straně. Myslím, že se nestává tak často, že by si nějaký člověk před 20 lety vytyčil a započal jistou cestu a po uplynutí těch 20 let si můžeme říct, že se na jejím cíli vůbec nic nezměnilo. No, řekl bych, že to zkusíme ještě jednou. Zvládla jsem to, dal mi tu práci. Mě přijal. Gratuluji. O 2,5 roku později, Berlín, 20. dubna 1945, 56. narozeniny vůdce Adolfa Hitlera. Všichni pryč odsud! Rychle! Rychle! Zmizte z ulice! Kryjte se! Dělostřelectvo. Jsi blázen, kde by si tu vzal ho? Proudl má pravdu. To nejsou letecké bomby, ale děla. To jsou Rusové. To je pěkný narozeninový dárek. Burgdorf, co se děje? Odkud jde ta palma? Můj vůdce, mohu vám pogratulovat? Můj vůdce, centrum je pod dělostřeleckou palbou. Granáty vybuchují u Brandenburské brány, Říšského sněmu i na Friedrichstraße. Ale odkud to přichází? Nevíme právě, mluvím s Kollerem. S Kollerem? Dejte mi Kollera. Kollere, víte, že je Berlín pod dělostřeleckou palbou? Ne. Co pak vy? Neslyšíte to střílení? Ne, jsem v Národním parku Verde. Ve městě je pozdvižení. Rusové mají údajně železniční most přes Odru. Nepřítel nemá žádnou baterii na Odře. A tohle není vzdálená střelba. Divizní služebna ukrytu UZO hlásí, že se jedná pouze o střely kalibru 10 až 12. Rusové zaujali pozice u Marcánu. To je jen 12 kilometrů od kraje města. Co bych už jsou tak blízko? Měl bych okamžitě pověsit veškeré velení Luftwaffe. To je neslyšené. Neslyšené. Rus je 12 kilometrů před hranicí města. A já se to dozvím čistě náhodou. Můj vůdce, možná jde opravdu o vzdálenou palbu. Zmiňoval jste železniční most přes Odru. Nesmysl! Možná budeme muset za chvíli dokryt. Tady pěkná slova. Ve velkém stylu, jako vždy. Ano, ano. Tenhle Himmler, to je strašně nafoukaný chlap. Udavači. Všude udavači. Člověku je zle, jen je vidí. Vůdce zřejmě vydá rozkaz Clausewitz. Berlínská fronta. On nebude moci město udržet. Pokud zůstane tady, celá říše se zhroutí s ním. Musíme mu to rozmluvit. Promluvte si o tom s Hevlem. Vůdce ho má rád. Je jediný, kdo má na něj vliv. Hevl zkoušel všechno. Věřte mi, je to marné. No tak si o tom promluvte s vaší švagrovou. A proč ne? Vaše žena je sestra Evy Braunové, tím je prakticky příbuzná s vůdcem. Musíme zkusit všechno. Berlín je už téměř obklíčen Rusy. Jste ještě mladý. Budete otcem. Chcete tu snad zahynout? Rozhodně ne. Pánové, náš vůdce! Heil! Všechno ven, ale hejděte kostrou! Za 2 hodiny vyrážíme! Ještě tady! Pojďte mi pomoct! Slyšíte? Co se to tu děje? Balíme! Cože? Míříme! Je vydán rozkaz Clausewitz.
Všechna ministerstva a úřadovny Wehrmachtu se stahují z Berlína. A kdo zorganizuje péči o obyvatelstvo? A vojáky, když všichni odjedou? Položte mi nějakou lehčí otázku. Ale to je šílené. Pan profesor. Nemohu připustit, aby byl můj úřad evakuován. Tak vy to nemůžete připustit? Zásobování Berlína potravinami se zhroutí. Dobrý voják si vždycky najde obživu. Jo, až se ve městě bude bojovat. Komu ten voják vezme svou obživu? Jedině civilistům. S tím nemohu souhlasit. Tohle je vůdcův rozkaz. Tak do ohně s tím. Jako vedoucí úřadu podléhám SS a Himmlerovi. Ale jako lékař jsem příslušníkem Wehrmachtu a ten přece neopouští město. Tak jaký je váš rozkaz? Profesor zůstává v Berlíně. Hned mu vyhotovte splnomocnění. Nasedání! Všechno pro Německo. Heil, můj vůdce. Můj vůdce, já... Heil, můj vůdce. Už se nemůžou dočkat, aby byli pryč. Heil, můj vůdce. Mě nejvíc ze všeho vadí ten nepořádek. Kdo ve vás se předusí Heil a ze zadu mě všichni můžou... Můj vůdce, prosím vás, opusťte Berlín. Ještě není pozdě. Pozdě? Hevle, pojďte sem, prosím. Hevle, vy přece také myslíte, že bychom měli jednat se spojenci. Dělat politiku. Ano, opravdu. Měli bychom dělat politiku. Politiku? Já už nedělám žádnou politiku. Je mi z toho všeho zle. Až budu mrtvý, budete muset dělat ještě hodně politiky. Můj vůdce... To je dobré, můj milý Himmler. Můj věrný Heinrichu, to je dobré, jen běžte. Ten člověk už je vyřízen. No jo. Co lze čekat od toho, kdo nekouří, nepije a ještě je vegetarián? Ale vážně, Fegleine, zřejmě to budu muset vzít do rukou sám. Berlín padne, a to za pár dnů. Jestli bude mrtvý, s kým si myslíte, že budou spojenci jednat? Proč myslíte, že spojenci s vámi budou chtít jednat? Západ nás potřebuje, aby byl po válce zajištěn pořádek. Věřte mi, hodina s Eisenhowerem a budeme zajedno. Kontakt byl navázán. Jen buďte opatrný. To je vlastizrada. Fegeleine, mám docela jinou starost. Až budu stát před Eisenhowerem, co by se hodilo víc? Sieg Heil, nebo mu mám prostě potřást rukou? Hleďme. Tak pohyb. Čím pozdější večer, tím milejší hosté. Pánové, vy už odcházíte? Chtěl jsem s vámi mluvit. Rozkazy vůdce ohledně zničení všech civilů. Je mi líto, ale už musím jít. Naložte ty kufry! Navštivte mě někdy v Hohenlichenu. Přesunu se teď se svým štábem na sever říše, abych odtamtud podpořil boj o Berlín. Víte, Špére, i bombové útoky na města jsou k něčemu dobré. Je mnohem jednodušší odklízet ruiny, než muset sami všechno zničit. Až bude válka vyhrána, tak ta výstavba půjde pěkně rychle. Kolik tisíc hodin jsme my dva nad těmito báječnými návrhy už strávili? Vy jste veliký génius, Špére. Ano, ano.
Jen vy a já víme, že Třetí říše nebude tvořena pouze obchodními domy a továrnami. Jen mrakodrapy a hotely. Tato Třetí říše bude klenotnicí umění a kultury, která přetrvá tisíciletí. Vidíme před sebou antická města, Akropolis. Vidíme tu města středověku, vidíme jejich domy a víme, že lidé tohle potřebují. Středobod. Ano, Špére. Tak to byla moje vize. A taková je stále. Můj vůdce, chcete-li tyto plány uskutečnit, tak opusťte Berlin. Evo, řekni konečně něco. On je vůdce. On ví, co je správné. Musíte pryč z Berlína, to říká každý. Rusové nás už skoro odřízli. A dítě, to já nemůžu. Připadal bych si totiž jako kněz, který káže prázdnému kostelu. Musím tady v Berlíně věci zvrátit, anebo padnout s ním. Špére. Co myslíte vy? Měl byste stát na jevišti až do opony. Mami! Pospěš si, Hanzi! Pomůžu vám! Nabíjet! Jak je ten kryt daleko? Kolik ti je let? 12? A tobě? 14? A tobě? Proč jste tady a hrajete si na válku? Jděte domů! Kdo vlastně jste? A co tu chcete? Chci svého syna, živého. Měl byste být na svého syna hrdý. Odstřelil dnes 2 tanky, vůdce ho za to osobně vyznamená. Jste tak mladý. Na jaké frontě jste bojoval? Já ještě jsem neměl tu čest. Máte štěstí, že jste nemusel projít bojem. A teď buďte rozumní a pošlete ty děti domů. Budeme držet pozice až do roztrhání těla. A jaké pozice, že to jsou? To není pozice, to je past. Rusové vás vezmou ze dvou stran do kleští a nebudete moci ani utéct. Budeme na ně střílet. A s čím pak? Máme protiletadlové dělo. Rusové se míří s několika armádami, mají tanky a těžké dělostřelectvo. Přece nevěříte, že je můžete alespoň na 5 minut zastavit. Přísahali jsme věrnost vůdci. Co pak jste to pořád nepochopili? Tahle válka je prohraná. Ty zbabělče! Je konec. Zvyste. Když tu budete, až přijdou Rusové, bude po vás. Musím se opakovat. 9. armáda musí být stažena, jinak bude obklíčena a rozdrcena. Musíme okamžitě... 9. armáda nebude stažena. Řekněte Busemu, že má bojovat tam, kde je. Můj vůdce, pak je 9. ztracena. Na severu i na východě, až po vnější obranou linii odrazíme tu sovětskou bandu. Se vší bezohledností zaskočíme je silným protiútokem. Útokem čeho, můj vůdce? Steinerova skupina zaútočí ze severu a spojí se s 9. armádou. 9. armáda není schopna přesunu na sever. Nepřátelé jsou v 10násobné přesile. Hank! By je měl se svou 12. armádou podpořit. Ale můj vůdce 12. pochoduje na západ směrem k Labi. Pak by se tedy měla otočit. To oslabí západní frontu. Cože vy snad pochybujete o mých rozkazech? Já myslím, že jsem se vyjádřil té situaci dost jasně. Časem západní velmoci pochopí, že jen my můžeme porazit bolševiky. My jsme poslední baštou proti asijským tlupám. Musíme udržet Berlín jen pár dní. Potom se s Američany dohodneme. Ach,
můj vůdce? Vydal jsem rozkaz Clausewitz, Berlin bude frontovým městem. Když jste tu, převezmete velení obrany vládní čtvrti. Můj vůdce, pokud v Berlíně dojde k boji, všichni nasadíme svůj život. Ale ve městě je přes 3 miliony civilistů. Musí být evakuováni. Chápu vaše pochybnosti, Monke. Ale musíme být jak z ocele. Teď nemůžeme brát ohledy na takzvané civilisty, Monke. Můj vůdce, při vší úctě, dovolte mi otázku. Co bude s ženami a dětmi, s tisíci zraněnými a se starci? Ve válce, jako je tato, nejsou žádní civilisté. Vůdce zcela ztratil smysl pro realitu. Po mapě přesunu je divize, které už neexistují. Steinerova skupina je horda, co se jim těžko ubrání. On chce, aby zaútočili. To je šílenství. Proč mu to neřeknete? Nepřijímá žádné argumenty. To přece dobře víte. Něco se musí stát. Jste blázen? Vyhodí nás jako Runštetta a Guderiana. No a co? My jsme vojáci. Přísahali jsme věrnost svému vůdci. Přísaha nám brání samostatně myslet? Že to říkáte zrovna vy. Jste oportunista, bezohledný kariérista. Jak, prosím? Můj vůdce, nejlepší protitanková jednotka Hitlerjugend nastoupena. Jsem na vás moc hrdý. Můj vůdce, tenhle chlapec vyřídil pancéřovou pěstí 2 ruské tanky. Jmenuje se Petr Kranz. Takže ty seš Petr. Chtěl bych, aby mí generálové měli tvou odvahu. Dobře, dobře. Dějiny se na vás dívají. A až Germánie znovu povstane, tak vy budete její hrdinové. Heil, chlapci. Nevím, jak je vám, ale mě strašně, ty nálety mi přece jen byly milejší. Co jen teď s námi bude? Včera mi řekl, že by pochopil, kdybych teď odešla. Ale slečno, většina lidí už ho nechala ve štychu. Nemůžeme všichni odejít. Já taky nemohu pryč. Taky nevím, kam bych měla jít. Moje rodiče, vlastně všichni doma mě varovali, že nemám tak těsně spolupracovat s národními socialisty. Mám teď snad říct, jsem zase tady? Spletla jsem se? Když jde do toho, tak vidím svůj omyl? Nějak už to dopadne. Na co myslíte, pane plukovníku? Měli bychom jít. A kam? Já nevím. Někam, kde je nás potřeba. Pojďte nahoru, bude se slavit. Připravila jsem oslavu. Pojďte! Pojďte, děti!
abychom se bavili. Ať už nepřítel zaútočí kamkoliv. Nikde nenajde nic než poušť. To je rozsudek smrti pro náš národ. Žádný proud, žádný plyn, žádná pitná voda, žádné uhlí, doprava, železnice, kanály, kanalizace, lodi, lokomotivy. Zničení toho všeho uvrhne naši zemi zpět do středověku. Tímhle rozkazem seberete národu veškerou šanci na přežití. Pokud bude prohrána válka, je celkem jedno, že národ nepřežije. Není nutné brát ohled na základní věci, které by německému národu pomohly k primitivnímu přežití. Právě naopak, lepší bude, když všechno zničíme. A protože když se nějaký národ ukázal být slabším, a to je známý přírodní zákon, měl by být vyhlazen. Je to váš národ. Jste jeho vůdce. Po tomhle boji zbydou jen méně cení. Protože jestli jste si toho nevšiml, ti dobří už padli. Tady, prosím. O, pojďte přeci. Měli byste tančit. Smím prosit, vážená paní? S potěšením. Dovolíte? Prosím. Co pak je? Musíme pryč z Berlína, Evo. Musíš ho přesvědčit. Nebo pojď se mnou. Evo! Vždyť umřeš. Smím prosit? Nemůže někdo zajistit hudbu? Já chci tančit! Já! Tančit! Máte nějaké přání? Třeba swing. Skutečné. Jako ve zlém snu, ze kterého se člověk nemůže probudit. Pořád to pokračuje dál. Je to i mi nějak zle. Přítelem. Pane generále! A pomoc!
Ano! Rozkazy, pane generále? Mám být zastřelen. Cože? A za co? Prý jsem přesunul stanoviště z jeho východu od nepřítele do Dobericu na západ. To by bylo rozumné, generále. Pojďte se mnou. Nejde to, jakýkoliv kontakt byl přerušen. Cheng? Monke. Jsem teď v bunkru říšského kancléřství. Vůdce mě jmenoval velitelem obrany vládní čtvrti. Potřebuji vaši pomoc. Ale to bude dost těžké. Všechno je evakuováno. Jsem tu jen s adjutantem. Ostatní jsou pryč. Jste snad lékař? Ano, internista. Poslyšte, zrekvírujte nějaké vozidlo a sežeňte léky, obvazy a všechno, co cestou najdete a dovezte to sem ke mně. Uvidím, co se dá dělat. Díky, pospěšte si. Musím mluvit s vůdcem. V jaké věci? Mám být zastřelen. Počkejte tady. Zbraně, prosím. Tady ne. Zde stráž dvě. Rozumím. Pane generále? Vy ne. Heil Hitler! Heil Hitler! Heil Hitler. Co se to tady vlastně děje? Proč mám být zastřelen? Věděl jste o vůdcově rozkazu, že odklon na západ je všem výslovně zakázán. Důstojníci, kteří tento rozkaz nerespektují, mají být zatčeni a okamžitě zastřeleni. O čem to mluvíte? Mé jednotky už dny bojují na západě. Moje stanoviště je kilometr od přední bojové linie. No a? Vidíte to? Já si vyprošuji váš drzý tón. A teď dělejte to, co musíte. Myslím, že byste to měl vůdci vysvětlit sám. Pojďte se mnou. Dál nemůžete, pane plukovníku. Jsem tady na rozkaz velícího důstojníka Monkeho. Musím do lazaretu. Potřebujeme obvazy a léky. V lazaretu nikdo není, všichni už utekli. Co se stalo s raněnými? Myslíte, že jsem věštec nebo co? Podívám se. Plukovníku? Zůstaňte tu. A dejte pozor, ať vás nedostanou. Všude okolo jsou Rusové. Vidíte? Tady končí říše a začíná Rusko. Zatracený tvrdohlavec, sakra. Proč mi to nenechá udělat?
Haló? Měl bych být u své jednotky. Jste si jist, že mě vůdce potřebuje? Ano, na vůdcu v rozkaz. Dnes jste na vůdce udělal velký dojem, generále. Nevěříte přece, že Steiner zaútočí. Pochybuji o tom, že Steinerovi oddíly jsou pro útok dostatečné, ale co vám to povídám? Víte to přeci líp než já. Když Steiner nezaútočí, je Berlin ztracen. Gratuluji, váš výklad udělal na vůdce dojem. Takže vás jmenuje velitelem obrany Berlína. Bylo by lepší, kdyby mě dal zastřelit, pak bych se téhle šlamastice vyhnul. Zde stráž jedna. Běžte. Prosím vás, to střílí německá obrana? Bohužel ne. Ale Steiner už brzy zaútočí, že ano? Vůbec nevím, co je s mou rodinou. Od včerejšího rána od nich nemám vůbec žádné zprávy. Musíte rychle zmizet. Už nezbývá mnoho času. Ale vůdce si je tak jistý, že situaci zvládne. Je přesvědčený, že Steinerův útok všechno zase zvrátí. Víckrát jsem ho slyšela říkat, že tento útok obrátí celou válku. Každý ve vůdcově okolí ví, že je to hovadina. Fantazie. Divil bych se, kdyby tomu sám věřil. Ale co to má znamenat? Proč by s námi hrál takovou hru? A co ještě může ztratit? Nevěřím vám ani slovo. Nepříteli se podařilo v široké formaci prorazit frontu. Na jihu nepřítel obsadil Cossen a teď útočí na Stansdorf. Operuje na severu od města mezi Fronau a Pankovem a na východě je až u linie Lichtenberg-Malsdorf-Karlshorst. Po Steinerově útoku bude zas všechno v pořádku. Můj vůdce. Steiner... Steiner neměl k útoku pohromadě dost sil. Ten útok se nezdařil. Zůstanou tady jen Keitel, Jodl, Krebs a Burgdorf. To byl můj rozkaz! Ten Steinerův útok byl rozkaz! Kdo se ví, že si dovolujete odporovat mým rozkazům? Takže takhle daleko to došlo. Má armáda mě obelhávala. Každý mě obelhával, dokonce SS.
Veškerá naše generalita není nic jiného než hromada neschopných, hloupých, nevěrných zbabělců. Můj vůdce nemohu připustit, že o vojácích, kteří vy pro vás... Vy jste zbabělec, zrádce a ztroskotanec! Můj vůdce, to, co říkáte, je neslýchané. Generalita není nic než odpad německého národa. Je zcela bez cti. Říkáte si generálové, protože jste roky strávili na vojenských akademiích, abyste se naučili, jak se správně používá příbor. Celé roky armáda mé akce pouze zdržovala. Všichni generálové by místo spolupráce jen házeli klacky pod nohy. Už před lety jsem měl nechat všechny své vyšší důstojníky zlikvidovat, tak jako Stalin. Nikdy jsem nebyl na akademii. A přesto jsem sám bez cizí pomoci, dobil celou Evropu. Samí zrádci. Od samého začátku jsem pořád všemi jenom podváděn a zrazován. Byla to podlá, nestydatá zrada na německém národě. Ale všichni tihle zrádcové za to už brzy zaplatí vlastní krví. Všichni se utopí ve své vlastní krvi. Tak nepláč, Gerdo. No tak uklidni se. Moje rozkazy šly jen tak do větru. Jenže za těchto okolností je nemožné velet. To je konec. Válka je prohraná. Ale jestli pánové věříte, že kvůli tomu opustím Berlín, tak se pletete. To si radši proženu hlavou kulku. Dělejte si, co chcete. Nemohl myslet vážně, že se chce zastřelit. Paní Jungová a Kristianová. Okamžitě se převlečte. Za hodinu letí letadlo, co vás dopraví na jih. Všechno už ztraceno. Beznadějně ztraceno. Ale víš, že já zůstanu s tebou. Mě nepošleš pryč. Já taky zůstanu. Co teď? Přišel čas tohle představení ukončit. Co to má znamenat? Chcete se vzdát? To je nemyslitelné. Hlásal, že kapitulovat nebudeme, že se 18. rok nebude opakovat. Nikdy! Sám jste slyšel, že už nechce velet. Dělejte si, co chcete, byla přesná slova. Nikdo ho tu nemůže nahradit. Vůdce je vůdce. Je jen zmatený, on se zase sebere. No skvěle, a až se sebere, co bude dál? Je jasné, že nemůžeme kapitulovat, to vůdce nikdy nechtěl. Musíme respektovat jeho vůli. To všechno jsou jen fráze. Musíme jednat, než propásneme všechny šance. Chcete si jen zachránit krk? Vyprošuji si tento tón. Sakra. Z toho se živí nedostaneme. Už je po všem. Musíme prostě počkat. Ani šéf tomu nevěří. Co bude, když se zabije? Co bude s námi?
Gunče mi říkal, že je možnost uprchnout před Rusy k Američanům. Proč jsi říkala, že chceš rozhodně zůstat s ním? Já nevím. Čestně. Přestalo to. Pojďte, projdeme se. Traudy, koukej. A děti, musím si zas zakouřit. Tak jdeme zase dolů. Rychle! Pojď si dopředu! Sanitář! Kde je sanitář? MP zase vypadlo! Hlásič! Hlásič! Odkud jsou tíhle? Z Volksturmu. Dnes odpoledne přidělení. Co? Musí okamžitě pryč z palebné linie. Ale, pane brigádní generále, Volksturm podléhá přímému velení doktora Goebbelse. Chci, aby odtud i hned zmizeli. To je přece šílené. Já si to zodpovím. Vyjasním to. Nejsem si jist, že jsme tu správně. No pěkné. Stop, dálková světla. Zastavte! Zůstaňte stát! Dobrý, Němci. Pomoc! Chtějí nás zabít! Proboha, co se to tady děje? To je útočné komando. Tohle snad ne. Svině! Tak budeš mluvit? A? Hned toho nechte! Puste ty muže! Co se tu děje? Do toho nemáte co mluvit. Tyhle muže jsme dopadli v jejich bytech. Jsou to zběhové. Budou zastřelení jako zráci. To jsou staří muži. Civilisté. To nemůžete udělat. Ne. A kdo mi v tom zabrání? Vy snad? Stop! To stačí! Jdem! Máta!
pozitivní. Už dost. Já už nechci. Zastřelte mě. Ten muž je lékař. Můžete operovat? Vlastně ne. Pozor! Řekni, ať si děti neberou sebou mnoho hraček. Jen jednu každý. A ani moc prostě, Radel, to teď není nutné. Tak zatím. Pane ministře. Slečno, přijde má žena s dětmi. Buďte prosím tak laskava a přijměte mou rodinu. Děkuji vám. Takže co mohu pro vás udělat? Pane ministře, Rusové střílí vaše muže jako zajíce. Ti muži nemají bojovou zkušenost ani správné zbraně. Čeho se těm mužům nedostává ve výcviku a na výzbroji, to nahradí svou vírou v konečné vítězství. Pane ministře, když ty muže nemůžete ozbrojit, nemohou ani bojovat. Umírají zbytečně. Lituji, nemohu s vámi soucítit. Opakuji, nemohu s vámi soucítit! Národ si tento osud volil sám. Ano, možná to pro někoho bude překvapením, ale nepodlehejte žádným iluzím, my jsme německý národ nenutili. Sám nás o to požádal. A teď holt přijde o svou naivní hlavu. Ano? Haló? Evo, musíš vůdce opustit. Hermane! Nebuď přece hloupá, teď už jde o život. Jak můžeš tohle říct? A kde vůbec jsi? Rozhodl jsem se, že já v Berlíně nezemřu. Hermane, ví moje sestra, kde seš? Ještě ti zavolám. Tak, děti, tady je váš pokoj. Děkuji vám, slečno. Počkejte na mě. Tady je to divno. Dobrý den, madam. Těší mě, že vás poznám. Tudy. Pust mě sem, tady jsem já. Nestupej do mě. Budu spát. Nech to, já spím na hůře. Já nespím, že? Jo, jdi pryč. Odejdi. Tak dost, děti. Teď se sem postavte. Pojďte sem. Helgo, pojď. Všichni se sem postavte. Teď se všichni pěkně upravíme a pak půjdete pozdravit strýčka Hitler. Dobře, jo, jo. Pš, znáte svou píseň? Ano, ano, ano. Kein schöner Land in dieser Zeit, als hier das unsere weit und breit, wo wir uns finden, wohl unter Linden zur Abendzeit. Wo wir uns finden, wohl unter Linden zur Pokud si člověk chce být jist, nejbezpečnější je střelit se do úst. To roztříští lebku. Fuj. Ani si ničeho nevšimneš, smrt přijde hned. Já chci být hezká mrtvola. Vezmu si jed. Když už mám hrdinsky zemřít, musí to být bezbolestné. Tenhle je zaručeně bezbolestný. Vyvolá ochrnutí nervového a dechového systému a dojde ke smrti. Je to otázka sekund. Mohla bych také jednu dostat. Já asi taky. Himmler se o mě díky Bohu dobře postaral. Je mi moc líto, že vám nemohu dát hezčí dárek. Berlín, 23. dubna 1945. Moje nejmilejší sestřičko, je mi tak líto, že ode mě dostáváš tyto řádky, ale jinak to nejde.
Každý den, každou hodinu může přijít konec. A především, Herman není s námi. Ale jsem si naprosto jistá, že se s ním ještě shledáš. Jistě se mu podaří alespoň nějaký čas pokračovat v odporu v Bavorsku. Vůdce sám ztratil veškerou víru ve šťastný konec. Můj milovaný synu, nevím, zda dostaneš tento dopis. Snad se najde ještě dobrá duše, která mi umožní zaslat ti mé poslední pozdravy. Měl bys vědět, že jsem proti tatínkově vůli s ním zůstala. Ještě předchozí neděli mi vůdce chtěl pomoci se odsud dostat. Ale znáš svou matku. Máme stejnou krev. Pro mě nebylo o čem přemýšlet. Naše báječná myšlenka umírá a s ní všechno, co je krásné, obdivuhodné, vzácné a dobré v mém životě. Ve světě, který přijde po vůdci a po národním socialismu, není nic pro co žít. A proto jsem sem vzala i děti. Je jich škoda pro ten život, který přijde po nás. A milosrdný Bůh mě pochopí, když jim sama poskytnu vysvobození. Chci mít svůj zlatý náramek se zeleným kamenem až do konce. Pak si ho nechám sundat a měla bys ho nosit ty, tak jak jsem já ho vždy nosila. Mé briliantové hodinky jsem na neštěstí dala do opravy. Adresu píšu dole. Třeba budeš mít štěstí a ještě je dostaneš. Měly by patřit tobě. Právě tak ti patří briliantový náramek a ten topasový přívěšek. Dárek od vůdce k mým posledním narozeninám. Firmě Hajse ještě dlužím úhradu přiloženého účtu. Možná, že přijdou ještě další pohledávky. Ale rozhodně to nebude víc než 1500 marek. Každopádně tě prosím, abys veškerou obchodní i soukromou korespondenci s vůdcem, včetně obálek, spálila. Také posílám nějaké jídlo a kuřivo. Dej prosím Lindnerovým a Kattl trochu kávy. Cigarety patří Mandy. Tabák je pro tatínka. Čokoláda pro maminku. Tak, teď už nevím, co psát. Pro dnešek to stačí. Přeju ti, moje milá sestřičko, hodně, hodně štěstí. A nezapomeň, Hermana určitě opět uvidíš. Zůstávám s pozdravy a polibky. Navždy. Tvá sestra. Poslyšte, Keitle, chci, abyste ještě dnes v noci odjel. Vydejte se za Dönitzem, pomozte mu všechno zorganizovat. Věci se musí zase začít hýbat. Nerozumím vám. Už nemáme žádnou naftu, to je katastrofa, která nám jakoukoliv další operaci znemožňuje. Až to tady vyřídíme, musíme zajistit, abychom těžební oblasti dobili zpátky.
Ještě nějaké otázky? Ne, můj vůdce. Dobře. Takže šťastnou cestu. Oznamuji vám, že po vašem rozhodnutí zůstat v Berlíně jako váš zástupce okamžitě přejímám vedení nad říší s plnou rozhodovací schopností uvnitř i navenek. Pokud do 22 hodin nedorazí odpověď, předpokládám, že jste ztratil svobodu rozhodování. Pak budu jednat v zájmu národa a vlasti. To je vlastizrada. A zrada vaší osoby. Göringova starost není tak neopodstatněná. Když se zhroutí náš komunikační systém a k tomu může dojít každou hodinu, pak budeme opravdu odříznuti od světa. Rozkazy už nebude možno sdělovat dále. Já to vidím jinak. Chce na sebe strhnout moc. Tahle krysa, co se třese pomoci v Obersalzbergu, se mi nikdy nelíbila. Smrdí do puče. Ten hnusný, podlý zrádce, ten zlotřelec. Ten bastard, skaženec, plíseň! Jak si může dovolit označit mě za neschopného rozhodování? Třeba si myslíš, dobrý den. Pane Špére, jak jste se vůbec dostal do Berlína? Jednoduché to nebylo. Ale musím ještě k vůdci. Na vašem místě bych s tím počkal. A Luftwaffe! Co to s ní udělal? Už jen za to bych ho měl postavit ke zdi! Tenhle morfinista, ten je za korupci v našem státě nejvíc odpovědný! A teď tohle. Podlá zrada mojí osoby. Ano, mojí osoby. Chci, aby Göring byl okamžitě zbaven moci a vzdal se všech úřadů. Pro případ, že nepřežiju válku, musí být Göring okamžitě popraven. Co teď s námi bude? Je naděje? Slečno, měla byste odsud pryč, než bude pozdě. Vůdce chce zůstat. Nemůžeme ho nechat samotného. Na to, co ho čeká, nikoho nepotřebuje. A ze všech nejméně vás. Ale pan Goebbels a jeho paní zůstávají. A děti taky. Já jsem vždy věřila, že odsud... Věřila jsem, že odsud existuje cesta ven. Dále. Alberte, zdravím tě. Máš horečku. Alberte, moje srdce tohle nevydrží. Proč nevezmeš děti, Magdo, a nezmizíš odsud? Mám zmizet. A kam? Už jsem ti jednou říkal,
že mohu obstarat Vordošvané Neverderu. Může se přestavit tak, abyste se tam mohli schovat. Už to moc dlouho trvat nebude. Všechno jsem si rozmyslela. Nechci, aby moje děti vyrůstaly ve světě bez nacionálního socialismu. Ještě si to rozmyslí, Magdo. Děti mají právo na budoucnost. Bez myšlenky nacionálního socialismu nebude už žádná budoucnost. Nemůžu uvěřit, že to opravdu chceš. Běž. Kancelář vůdce, s kým chcete, prosím, hovořit? Hned vás spojím. Bohužel, ještě je obsazeno. Čekejte. Dále. Věděla jsem, že přijdete. Nepatříte k těm, co vůdce opustí. Já jsem tu jen, abych se s vůdcem rozloučil, slečno. V noci musím zpět do Hamburku. Ale samozřejmě, že musíte. Posaďte se. Vidíte? Část nábytku, co jste pro mě navrhl, jsem si vzala sem. Nemohla jsem se od něj odloučit. Ale prosím, vezměte si. Určitě jste celý den nic nejedl. No, to je pravda. Díky. Je tak důležité, že jste přijel. Tomu dokáže, že jste na jeho straně. Což pak o tom pochyboval? Poslední dobou opravdu myslel na to, zda i vy nejste proti němu. Ale já jsem mu říkala, že se vrátíte. A teď jste tady. Líbilo se mu, že jste mu radila, aby zůstal v Berlíně. Taky myslím, že je to správné. Možná je to šílené, ale jsem opravdu šťastná, že tu smím být. A vůbec nemám strach. Ano. Vy jste sem přijel. Můj vůdce. Já... To je dobré. Posaďme se. Já jsem měl velikánské plány. S Němci i s celým světem. Nikdo mě nechápal. Ani mi staří spolubojovníci. A jaké jsme my měli možnosti? Mohli jsme si podrobit celý svět. Je pozdě. A to jediné, co si za ty roky mohu připsat k dobru, je, že jsem zvítězil nad Židy. Že jsem německý životní prostor vyčistil od židovského jedu. Je tak lehké všechno opustit. Jen tento krátký okamžik. A pak už jen věčný klid.
ale ušetřte svůj národ, můj vůdce. Když můj vlastní národ v této zkoušce neobstojí, tak pro něj nemůžu plakat, protože si nic jiného nezasloužil. Je to přece jeho vlastní osud, který si on sám přivodil. Už jsem měsíce. Musím to říct, můj vůdce. Neplnil žádné vaše destruktivní rozkazy. Jsou důkazy, co dosvědčují, že jsem vaše příkazy nerespektoval a dokonce jsem i jednal proti nim. Musel jsem vám to říct. Má osobní loajalita k vám se ovšem nikdy nezměnila. Takže odjíždíte. Dobře. Naschledanou. Přeji vám vše dobré. Tak, pánové, teď se hlavně pořádně najeste. Petře. To je dobré, chlapče. To je dobré. Má horečku. Ano, ale žije. Dobře, rozumím. Ano, velení Berlín. Spojím vás. Ještě existuje věrnost a odvaha. Ritter von Greim a slečno Rajčová, těší mě, že jste do Berlína dorazili ve zdraví, aspoň jakž takž. Prosím. Byli jsme pod těžkou palbou, ale v Gatově jsme přistáli. Odtamtud už ale cesta po silnici nebyla možná, takže jsme si opatřili to rogalem. A přeletěli jsme s ním nad ruskou linií. Přistáli jsme trochu na kvap, pár set metrů odsud. Krátce před přistáním nás Rusové přeci jen zasáhli. Generále Ritter von Greim, tímto vás jmenuji vrchním velícím důstojníkem Luftwaffe. Současně vás povyšuji na polního maršála. Na vašich ramenou nyní leží velká zodpovědnost. Musíte Luftwaffe od základu změnit. Došlo ke spoustě chyb, buďte nesmlouvaví.
Náš život nám nedovoluje slabost. Takzvaná lidskost, to je jen taková výmluva pro slabochy. Lítost je prvotním hříchem. Pořád říkáme mít lítost se slabými. Je zrada proti přírodě. Silní mohou triumfovat jen tím, že slabí si to odtrpí. Sám jsem si tento tvrdý přírodní zákon předepsal. Žádný soucit, svůj vnitřní odpor. Jsem porazil právě tak, jako jsem se vypořádal s nižšími rasami, stejnou chladnokrevnou brutální tvrdostí. Jinak to prostě nejde. Například opice. Každého, kdo nepatří do jejich tlupy, vyženou nebo usmrtí. Co platí pro opice, musí přece zákonitě platit taky pro lidi. Himmler udělal v Lübecku západním mocnostem kapitulační nabídku prostřednictvím hraběte Bernadotte. Oznámili to v anglickém rozhlase. Himmler? Proč ze všech ostatních právě Himmler? Nejvěrnější z věrných. To je ta nejhorší zrada ze všech zrad. Gerig ano. Ten chlap byl úplatný vždycky. Šper ano, cizinec, nevypočítatelný umělec. Všichni ostatní, jo. Ale Himmler. Což pak se úplně zbláznil. Aby převzal moc, předpokládá, že jsem nemocný. Tam možná už mrtvý. Prosím, nechte mě s Ritterem von Grime a slečnou Rajčovou. A zavolejte mi sem Fegeleina. Můj vůdce, nevíme, kde se právě nachází. Co to má znamenat? Je Himmlerovým adjutantem, musí být k dispozici. Už celé dny jsme ho neviděli. Chci i hned jeho hlášení! Zůstaňte, doktore, prosím. Vy a von Grime musíte co nejdříve zaútočit. Leďte k Denisovi. Sdělte mu, ať nasadí všechny síly, které má k dispozici, aby Himmler dostal, co si zaslouží. Můj vůdce, Ritter von Grime a já jsme sem přišli s vámi zemřít. Děkuji vám za tento důkaz odvahy, ale Himmler musí zemřít. On mě zradil. Měl jsem pravdu, když jsem ho nechtěla zahrnout do svých plánů. Můj vůdce? Myslíte, že budu nečinně přihlížet, jak mě ty židovské svině vyřídí? Tohle všechno je část gigantického krycího manévru. Pustil jsem nepřítele hluboko do říše a už si myslí, že zvítězil, ale brzy uvidíte, Grime. Tohle nebude pěkné probuzení. Vénic čeká na severu, Kesselring na jihu. Na můj rozkaz vyrazí a zničí nepřítele v obrovských kleštích. A současně vpadnu Rusům do zad se třemi armádami, které jsou připraveny u Prahy. Já jsem neměl tušení, můj vůdce, že ještě disponujeme tolika rezervami. Já jsem se postaral o to, abyste, Grime, už zanedlouho měl k dispozici tisíce moderních ocelových lovců. Tím můžete opět Luftwaffe udělat bojeschopnou. Člověk se musí sklonit před vaším géniem a před oltářem vlasti. Heil, můj vůdce. Takže vy byste tedy chtěl opustit Berlín? Můj vůdce, jak už víte, je veškeré lékařské zařízení a materiál, který podléhá Himmlerovi, z Berlína odstěhován. Himmler, to je zrádce a brzy neujde spravedlivému trestu. Můj vůdce, jako říšský lékař SS, tady nemám žádné další úkoly. Váš záměr opustit Berlín je naprosto nepřípustný.
Jenže má rodina. Pokud mě Rusové, musím odsud pryč. Vždyť vy jste nic špatného neudělal. A pokud jde o ty vaše medicínské výzkumy, tak za ty vám budoucí generace budou vděčné. Já za všechno přebírám plnou zodpovědnost. Promluvíme si o tom někdy jindy. Nemůžem najít Gruppenführera Fegeleina. Není v prostoru bunkru. Co to má znamenat, že nemůžete najít Fegeleina? No tak ho hledejte! Chci tu vidět Fegeleina! I hned! Pokud se bez rozkazu vzdálil, tak je to dezerce! Zrada! Doveďte mi sem Fegeleina! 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 Tati, proč máš na sobě nedělní uniformu? Ernste, co se děje? Nic. Díky. Brigitta má taky hlad. Tak, Ilzo, musíš se něčeho najíst. Díky. Prosím. Díky. Führer, jste zatčen. Co? Podezření z dezerce. Oblečte se, musíte jít s námi. Vyliš si. Prohledat pokoj. Ach, mě ty švábe, ty mi nemáš co rozkazovat. Prosím, nemůžeš Hermana nechat zabít. Nejsou pochybnosti, chtěl uprchnout. Ale co to vlastně znamená? Vždyť už je stejně po všem. Myslí na mou ubohou sestru. Čeká s Hermanem dítě. Jenomže on kolaboroval s Himmlerem. Je zrádce. Se zrádci nemám soucit. Se zrádci nemám slitování. Bude postaven před soud a zastřelen. Ale komu to ještě prospěje? Je to moje vůle! Ty jsi vůdce. Prosím. Můj vůdce. Rusové prorážejí víc a víc. Už nemáme zálohy. Zásobování ze vzduchu je konec, takže nemůžeme čekat žádnou další munici. Na severu jsou Rusové před Weidendamerským mostem. Na východě u Lustgarten. Na jihu na Postupimském náměstí. Na západě v Tiergarten, 300 metrů od říšského kancléřství. Jak dlouho se udržíte? Už maximálně 2 dny. A to platí i pro vládní čtvrť? Ano, můj vůdce. Můj vůdce, navrhuji vám pokusit se prorazit z berlínské blokády. Přemýšlejte. V boji o Berlín už padlo 15 až 20 tisíc nejlepších důstojníků, co jsme měli. Ale proto přece jsou ti lidé tady. To, co tu říkáte, jsou nesmysly. Naprosto šílený plán. Myslete na ty tisíce zbytečně zraněných a zabitých. Můj vůdce,
Rozkazy jsou vypracovány. Dávám vám čestné slovo důstojníka. Vůdce nemůže jako nějaký uprchlík zmizet z mapy světových dějin. I kdyby ten váš průlom blokády měl být úspěšný, v čem bych si pomohl? Padl bych jen z bláta do louže. Musel bych pak pod širým nebem nebo na nějakém zapadlém statku čekat nakonec zalezlý jako krysa. Banksem míří s 12. armádou, může se pak spojit s 9. busovou armádou a uštědřit Rusům zničující úder a všechno ještě zachránit. Bank je opravdu vynikající muž. Telegrafujte Keitlovi. Okamžitě. My hlaste. Za prvé, kde je teď přesně Venk. Za druhé, kdy Venk opět zaútočí. Za třetí, kde je 9. armáda. Za čtvrté, kde 9. armáda proráží frontu. Však uvidíte, pánové, že jsem měl pravdu. Venk sem přijde. Venk sem přijde. Chci okamžitě vědět, zda celkový stav umožňuje, aby Venk zaútočil. To je nepravděpodobné, že by Venk se svými několika jednotkami... Proč myslíte, že úder je nepravděpodobný? Venk nemá co proti Rudé armádě postavit! Pokud je to tak, proč to vůdci neřeknete? Co pak se tu všichni zblázní? Vážně si myslíte, že vůdce o tom neví? Ale on nebude kapitulovat. A abyste věděl, mi taky ne. Jednou už jsem to udělal, to stačí! Pojďte, musím jít ven. Stůjte! Vládní bunkr Berlín. Spojím vás s panem ministrem. Promiňte, usnula jsem. Odpočinula jste si, dítě. Vezměte si stenoblok. Můj politický testament. Od roku 1914 jsem se svobodně ze všech svých sil staral o říši už přes první vnucenou světovou válku. Od té doby uběhlo víc než 30 let. Za tato 30 let jsem všechny své myšlenky, činy a život věnoval věrnosti svému německému národu. Je mi líto, byla silná palba. Ano, ano, sedněte si zde. Ale i po tisících let se z ruin našich měst a památníků bude neustále rodit nenávist k tomu národu, který je za toto zodpovědný, kterému za to vše vděčíme, mezinárodnímu židovstvu a jeho přisluhovačům. Bože, pane ministře, co se stalo? Představte si, vůdce chce, abych opustil Berlín. Dokonce mi to dal rozkaz.
Ještě nikdy jsem nejednal proti jeho rozkazu. Nikdy. Ale tento rozkaz neuposlechnu. Zůstanu po boku vůdce. Prosím, paní Jungo. Já s vámi teď musím i hned sepsat svou osobní závěť. Ale já právě teď píšu vůdcovu závěť. Dobře. Rozumím, tak já přijdu později. Můj vůdce jsem, podle rasového zákona jsem povinen. Musím se vás zeptat, můj vůdce, zda jste arijského původu. Ano. Směl bych tedy vidět váš průkaz? Vždyť mluvíte s vůdcem. No jistě. A vy, slečno Brownová, vy jste arijského původu? Ano. Potom nám už nic nestojí v cestě. Ptám se vás tedy, chcete-li můj vůdce Adolfe Hitlere zde přítomnou Evu Brownovou přijmout za svou choť, tak odpovězte ano. Ano. Chcete-li Evo Brownová zde přítomného vůdce Adolfa Hitlera přijmout za svého muže, tak odpovězte ano. Ano. Tímto vás prohlašuji za muže a ženu. Bude dobrý. Máte jít i hned k vůdci. Co v tuhle dobu? Jak dlouho se ještě udržíte? Možná 20 hodin. Déle ne. Rusové jsou všude kolem, na dosah pár set metrů. Zastavili jsme je jen prozatím. Je známo, Monke, že západní demokracie jsou dekadentní. Všichni budete potrestáni bojovnými východními národy. Všechno dobré, děkuji vám. Nebylo to jenom pro Německo. Zpráva od Keitla. Za prvé, Wenck leží jižně od Švílouze. Za druhé, 12. proto nemůže zahájit útok na Berlín. Za třetí, 9. armáda je v těsném obležení. Můj vůdce, potřebujeme rozkazy pro případ, že spotřebujeme veškerou munici. Já nikdy nebudu kapitulovat. Nikdy. Zakazuji vám osobně i každému jinému důstojníkovi kapitulaci. Dobře, mě poslouchejte. Já sám a právě tak slečna Brownová, tedy moje paní, si dobrovolně vezmeme život.
Nechci, aby mé tělo Rusové vystavili v panoptiku. Nesmím Rusům padnout do rukou ani živý, ani mrtvý. Takže chci být bezprostředně potom spálen a navždy zmizet. Gunče, teď chci váš závazný slib, že podniknete veškerá opatření k odstranění mých ostatků a ostatků mé ženy. Můj vůdce, i tento příšerný rozkaz vyplním. Kemka? Erichu, potřebuji 200 litrů benzínu. Co? Jsi snad blázen? Kde mám vzít tolik benzínu? Třeba z odstavených vozidel, stejně už jsou k ničemu. K čemu potřebujete tolik benzínu? To po telefonu nemůžu říct. Halo? Prosím, pojďte. Vůdce nás chce vidět. Pane kolego, možná bych vás měl u vůdce omluvit. To je můj pneumotorax. Se mnou to stejně brzy půjde z kopce. Pan profesor, pojďte prosím. Počkejte zde prosím okamžik. Promiňte. Velice se omlouvám, že vás zdržuji od vaší důležité práce. Můj vůdce, udržte si svou víru v konečné vítězství. Jen nás veďte a my vás budeme následovat. Pojďte. Jen vstupte do putiky. Neplačte a napijte se. Kromě pití se tu nic moc dělat nedá. Posaďte se přece. Tak je to dobře. Ano, situace je nejen bezvýchodná, ale taky podělaná. Smíme si sednout? To nám bude ctí, slečno. Paní. Říkejte mi paní Hitlerová. Zrovna dneska se vzal. Škoda, že teď nemůžeme ven.
když nechceme hrdinsky zemřít. Fritzi, dej se přece dohromady. Rozkaz dát se dohromady. Pane podplukovníku, co vy tady? Mám donést hlášení vůdci. To teď nejde, posaďte se. Sedni si a napíse. Znáte se s paní Hitlerovou? Tak mladý a už taková šarže. Můžete na sebe být hrdý. Musím se vzdálit. Evidentně už jsem odvykl pití. Klidně použijte naši toaletu. Jen běžte. Když se vám třese ruka, mohla by kulka poškodit pouze oční nerv. Proto bych vám rozhodně doporučil použít také jed současně. A v okamžiku, kdy zkousnete tu kapsli s jedem, tak zmáčknete spoušť. Na to zbyde dost času. Jed účinkuje až za 2-3 vteřiny. Tornové, pojďte. Pojď sem, blondý. Víte, paní Jungová, teď už znám mého muže víc než 15 let. A přece, když o tom přemýšlím, vlastně o něm nic nevím. I když rád mluví. Moc jsem se do Berlína těšila. Ale je úplně jiný než dřív. Teď mluví jen o psech a vegetariánském jídle. Často mám na blondý takový vztek. Občas tu Fenu tajně pod stolem nakopnu a Adolf se diví, proč se chová tak pomateně. Myslím si, že nikomu nedovolí do sebe nahlédnout. Myslím doopravdy. Do svého nitra. On umí být tak milý. A pak najednou říká takové brutální věci. To když je zase vůdcem. Pojďte. Dejte si ještě jednu. Teď máte tolik starostí a já blbá kráva tu ještě brečím. Paní Jungová, chtěla bych vám na rozloučenou něco dát. Vždy jsem měla ráda dobře oblečené dámy. Teď vám ho dám, těšte se z něho. Jsem velmi překvapena. Děkuji. Ale vůbec nevím, kam ho budu nosit. Prosím, zkuste se odtud dostat. Slibte mi to.
To bylo velmi dobré, slečno Marciáliová. Nadešel čas. Už je konec. Vůdce se chce rozloučit, pojďte. Vy jste ta nejstatečnější matka v říši. Můj vůdce, děláte ze mě nejšťastnější ženu Německa. Pozdravujte moje Bavorsko. Ale děti, co tady děláte? Chceme navštívit tétu Evu a strýčka Hitler. Jo. A už jste dnes vůbec něco jedli? Ne, jen snídani. Tak počkejte tady. Seženu jídlo a hned se vrátím. Ano. Ano? Pojď, napíj se se mnou trošku. Zastavme! Už mi je poslední ramenky zvenku. Berlín je teď město obchodních domů. Pane Gunše, musím ještě jednou mluvit s vůdcem. Prosím, musí to být. Je mi líto, mám výslovný rozkaz od vůdce, že už nechce být rušen. Prosím, Gunše, jen na okamžik. Prosím! Můj vůdce, paní Goebbelsová. Co se děje? Můj vůdce! Zapřísám vás, opusťte Berlín! Můj vůdce, prosím, neopouštějte nás! Co jenom s námi bude? Už zítra mě budou miliony Němců proklínat. Ale osud to chtěl přesně takhle. Tak si stoupněte. Tak pojďte. No tak pojďte. Teto Traudl, to je legrace, když tak řmí. Ano. Proč myslíš? Nám se tady nemůže nic stát. Že ne? Ovšem. Zásah!
Pane tajemníku, stalo se. Hlásím, že vůdce je mrtev. Tak nech toho, to je můj chleba. Pusto! Mám hlad. Nech nikam nechoď. A proč ne? Tam je tatínek. Poslyš, ty ses zbláznil, ne? Kvůli tvému podělenému benzínu! Rychu, buď radši sticha. Vraťte se! Pořádek musí být obnoven! Pořádek! Utíkej, dědo! Utíkej! Běž pryč! Okamžitě za ním! Tady! Rychle! Známe cestu ruinami! Můžete nám věřit! Rychle! Byl jsem na straně rudých bestií. Paktoval jsem se s bolševiky. Doufejme, že dostali naši zprávu. To se hned dozvíme. Nebo ne. Pozbyšte si! Господин генерал, какие известия? Я сообщаю вам, что Адольф Гитлер и его жена покончили с собой. Я уполномочен правительством вступить с вами в переговоры о заключении мира между нашими государствами, понесшими самые большие потери в этой войне. Господин генерал, вы бы сами заключили вы со мной мир в подобной ситуации? На безоговорочную капитуляцию мое правительство не пойдет. Сложившаяся ситуация не предполагает альтернативы.
Kapitulovat nikdy! To je nepřípustné! Před lety jsem vybojoval Berlín proti Rudým a tady teď ho budu až do posledního dechu proti Rudým bránit! Těch několik málo hodin, které ještě jako římský kancléř prožiju, nevyužiju k tomu, abych se podepsal pod takové ponižující prohlášení kapitulace. Musíme chránit civilní obyvatelstvo. Rozkaz vůdce byl ale jasný. Kapitulace, to je přece naprosto šílené. Musíme začít jednat. Opakuji vám, pánové, já kapitulaci nikdy nepodepíšu. Odešlete ten dopis maršálu Žukovovi. Maršálu Žukovovi? Co se tady děje? Přestaňte s tím, musíme město předat Rusům. Musím vás zastřelit. Vůdcův rozkaz nám zakazuje kapitulaci! Jak dlouho to účinkuje? 4 hodiny. Před lesa maringotku, kterou táhl šedý kůň, kterého řídil muž v červené vestě. Zastavil vůz nedaleko jejich domečku a prasátka opatrně zavřela okénka a ještě zatarasila dveře. Dachs byl naštěstí doma a tak jim pomohl trochou svých kouzel. Tak děti, doktor Stupfegger vám přinesl medicínu, o které jsem vám říkala. Je trochu hořká, ale za to pomáhá. Každý jeden doušek. Kdo chce první? Hajde, ty jsi přeci statečná. Pěkně velký doušek. Ještě trochu. Vidíš, ani to nebolelo. Dobře. Helmute? Jste moc hodné děti. Medicína pomáhá, abyste nebyli nemocné v tomhle vlhkém bunkru. Ale tady přece vůbec není vlhko. Dobře, dobře. Hodná. Helko? Já to nechci. Proč nechceš být nemocná? Prosím, mami, já to nechci pít. Zlato, neplač. Proč to nechceš? To přece nemá smysl. Musíš tu medicínu vypít. Helgo, Helgo! No? No, Helgo, no tak, pij. Pij, pij! Otevři pusu! Tak slyšíš? Tati! Teď, teď, teď. Pij, pij. Takže spěte, děti. Lži se jednoho dne rozplynou a světlo zazáří nad temnotou. Můžete mi to ještě jednou přečíst, prosím? Lži se jednoho dne rozplynou a světlo zazáří nad temnotou. Uděláme to znova. Lži se jednoho dne rozplynou a nad nimi bude opět triumfovat pravda. Bude to hodina, kdy se octneme nade vším, čistí a nevinní.
Vždyť nemáme žádnou šanci. To je mi jedno. Chci odsud pryč. A jak se chceš dostat přes ruské linie? Je mi jedno, co bude. Ale tady už nezůstanu. Všichni zahyneme. Tak už toho nech. Tak zlé to nebude. Tady nás Rusové dostanou určitě. Hodně štěstí. Tak, vyrazíme. Dubna 1945 vůdce spáchal sebevraždu a tím všechny, kteří mu přísahali věrnost, navždy opustil. Díky přísaze vůdce jste byli vy, němečtí vojáci, připraveni pokračovat v boji o Berlín, ačkoliv vám docházelo střelivo a celková situace učinila další odpor zbytečný. Nařizuji okamžité zastavení jakéhokoliv odporu. Každá hodina, kterou bojujete, prodlužuje strašlivé utrpení civilního obyvatelstva Berlína a našich raněných. Ve shodě se sovětským vrchním velením vám nařizuji okamžitě zastavit boj. Weidling, v této chvíli už bývalý velitel obrany Berlína. Prosím trochu vody. Teď už vás nepotřebuji. Služba skončila.
Doktore, je čas, už bude tma. Vidíte, co se tu děje. Potřebuji vás jako doprovodného lékaře. Takže co? Děte. Moc jste nám pomohl. Díky. Šedle, vy pojďte taky. Je mi líto. Já už nikam nejdu. Jdeme! Jde to? Ano. Jdeme. Velitel Kruger se svou jednotkou bránil Wolfův most a získává za to železný kříž druhé třídy. Velitel Wagner odhalil a zneškodnil dvě nepřátelské hlídky, získává za to železný kříž druhé třídy. Velitel Rauch přenášel zprávy přes nepřátelské linie, získává železný kříž druhé třídy. Hledou ostatní. O bože. Kýš, nebude! Gardo! Pojď! Pomoc! Stát! Kdo tam? Jsem Němec. Pan Heva? Heve! Díky bohu, vy žijete. A kde jsou ostatní? Já nevím, paní Jungová, někde možná většina z nich je ale jistě mrtvá. Nikdy jsem neměl opouštět bunkr. Už dávno jsem se měl zastřelit. Ale nemohl jsem. Dejte si něco k jídlu. Na umírání je vždycky čas.
Pozor! Zůstaňte se ženami. Pojďte. Rusové obsadili celý prostor. A co teď s námi bude? Možná se vám podaří projít, můžete to zkusit. Už nejdu ani o krok dál. Rozmyslete si to. Rusové jdou jenom po nás. Jako ženy máte šanci. Zkuste to. Hodně štěstí. Až půjdete kolem Rusů, dejte pozor, ať se jim nepodíváte do očí. Myslete na to. Hodně štěstí. Rusové! Tak pojď, Gerdo, jdeme. Ty biješ. Já už nemůžu. Prosím, Gerdo. Já to musím zkusit. Prosím, nezlob se na mě. Postarám se o sebe. Pane doktore! Pane doktore, mý kamarádi se chtějí vzdát Rusům. Smím se připojit k vám? Vůdce je mrtev. Chcete pokračovat na vlastní pěst? Zachovám věrnost své přísaze. No, pak byste se měl hlásit brigádnímu veliteli. Obsazují náměstí. A? Vypadá to, že bez odporu nepadl jediný výstřel. Tak to budou nejpozději za hodinu tady. Potřebuji váš názor. Co se má stát? Nesmíme se vzdát bez odporu, to je otázka cti. A co to znamená, smím-li se ptát? Všichni zůstaneme spolu tady. Až přijdou Rusové, vystřílíme na ně zásobníky a poslední kulkou se zabijeme. Říkáte samé nesmysly. Je takovýto sebevražený a vražedný akt z prestižních důvodů opravdu jedinou možností? Jsme důstojníci SS, nesmíme přežít vůdcovu smrt. Má někdo stejný názor?
posadíte se na okamžik ke mně? Rád. Proč chcete žít dál? A co vy? Proč chcete tak rozhodně zemřít? Podívejte. Vůdce mi ji osobně věnoval. Jako poděkování? Možná. Hitler mi ji předal při rozloučení. Taky mě přinutil ke slibu. Musel jsem mu slíbit, že kdyby mě Rusové zajali, tak si vezmu život. Hitler vás donutil slíbit mu, že se zabijete. Ale pro Boha proč? Zřejmě nechtěl, abych se dostal do situace, kdy pod tlakem a výhruškami o něm něco nepříjemného řeknu. Ale vy jste diplomat. Váš pas vás chrání podle mezinárodních pravidel. Váš slib rozhodně nesmíte dodržet. Komu tím posloužíte? Jsou tady! Nestřílet, kamarádi! Byla vyhlášena kapitulace. Je po válce. Už je po všem. Všeobecná kapitulace proběhla 7. května 1945. Zastavení bojů bylo dohodnuto od půlnoci 8. května. Do té doby stála válka 50 milionů lidských životů. 6 milionů Židů bylo zavražděno v německých koncentračních táborech. Gerda Christianová, podařilo se jí uniknout a vyhnout se zajetí, zemřela 14. dubna 1997 v Düsseldorfu. Profesor Ernst Günther Schenk upadl do sovětského zajetí. Vrátil se v roce 1953. Zemřel 21. prosince 1998 v Aachenu. Generál Wilhelm Monke upadl do sovětského zajetí. Vrátil se v roce 1955. Zemřel 6. srpna 2001 v Dampu u Eckernförde. Generál Helmut Weidling upadl do sovětského zajetí, kde v roce 1955 zemřel. Profesor Werner Haase byl zatčen Rudou armádou v bunkru lazaretu a zemřel ještě v roce 1945 v sovětském zajetí. Otto Günsche upadl do sovětského zajetí a v květnu 1956 byl propuštěn z vězení Bautzen. Zemřel roku 2003 v Lomaru u Bonu. Hanna Rajčová přežila válku. Zemřela 28. srpna 1979. Vytvořila světové rekordy s kluzáky i motorovými letadly. Robert Ritter von Greim 24. května 1945 spáchal v Salzburku sebevraždu. Linge a Henschel upadli do zajetí. Linge byl v roce 1955 propuštěn. Zemřel v roce 1980 v Brémách. Henschel byl propuštěn roku 1949. Zemřel v dubnu 1982 v Achernu. Konstanz Manciarliová při útěku z Berlína zmizela. Albert Speer byl roku 1945 ve Flensburgu zatčen a v norimberském procesu odsouzen na 20 let. V roce 1966 byl propuštěn a zemřel roku 1981 v Londýně. Generálové Keitel a Jodl byli v norimberském procesu odsouzeni k smrti a popraveni.
Hermann Göring byl odsouzen k smrti a krátce před popravou spáchal ve vězení sebevraždu. Heinrich Himmler se pokusil pod falešným jménem ztratit mezi uprchlíky. Po odhalení spáchal sebevraždu. Martin Bormann a doktor Ludwig Stumpfegger ráno 2. května 1945 v blízkosti Lehrterského nádraží spáchali sebevraždu. Rochus Misch byl roku 55 propuštěn z ruského zajetí a žije dodnes v Berlíně. Traudle Jungová byla označena za mladistvou uprchlici, pracovala jako sekretářka a žila až do smrti v roce 2002 v Mnichově. Samozřejmě, že jsem ty příšerné skutky, co vyšly najevo v norimberském procesu, těch 6 milionů židů a lidí jiné víry nebo jiné rasy, kteří během války tak tragicky zemřeli, považovala za strašlivé a děsivé. Ale tehdy ještě jsem si nevytvořila souvislost se svou vlastní minulostí. Ještě stále mi stačilo ke spokojenosti, že já žádnou vinu nenesu a že jsem o tom nic nevěděla. O celé té věci jsem nic nevěděla. Ale pak jednoho dne jsem šla kolem pamětní desky na uctění památky Sofie Scholové na Franz Josef Strasse a náhle jsem si všimla, že byla stejný ročník jako já a že v tom roce, kdy já jsem přišla k Hitlerovi, tak ona byla popravena. A až v ten okamžik jsem cítila, že to není žádná omluva, že byl člověk mladý a hloupý, ale že člověk si ty věci i tenkrát mohl zjistit. V českém znění Jiří Prágr, Jitka Ješková, Jiří Štěpnička, Zbyšek Pantůček, Růžena Berunková, Libor Hruška, Tereza Bebarová, Ladislav Županič, Petra Hobzová, Zdeněk Mahdal, Pavel Šrom, Vladislav Beneš, Miroslav Táborský, Daniela Bartáková, Jiří Plachý, Kateřina Březinová, Jaromír Meduna, Ladislav Cigánek, Lucie Svobodová, Pavel Rýmský, Martin Spurný, Helena Brabcová, Bohdan Tůma, Petr Burian, Jiří Kvasnička, Tomáš Racek, Marek Libert, Jiří Hromada, Ladislav Novák, Jan Vondráček, Miloš Hlavica, Kristýna Valová, Lenka Brabcová a Jan Rimbala. Překlad Blanka Dobrá. Dialogy Irena Kolárová. Asistentka režie Lucie Petra Svobodová. Zvuk Dušan Matuška. Režie českého znění Martin Kolár. Pro Bonton Film připravila tvůrčí skupina Josefa Petráska v roce 2005.